bychom měl končit. Pozor! Bravo, teď!
to natáhne. Nemá to natáhlý. Nedošlo k žádnému průšvihu v těch hratech. Vzadu, možná tam nevidíte přes tu tlak, tak tam nám ten spojařitel sadice leží na zemi, takže asi už ho bolo i nevidí, takže tam se dolehnul.
co jsou dole. Moc krát děkuju za to, že opravdu ty stroje se vypnuli a že tu máme to hrubové ticho, které doprovází borce z Loštínské jejich základně. Bčka až tady na startu říkal, že vůbec neví, co má dělat, tak se pokládám, že doufám ví, jak bude hodit sebe. Nastartovat, protože... Vidíme, že vody už tam máme, proudaři jsou poměrně daleko, stroj je silný, tak... Ujezda si vylosovali dva košíky a teď přemýšleli, jestli opravdu mají dva košíky na základně, samozřejmě to byl takový malý vtipeček, takže se vylosovali a... Vidíte zadu spojařský košíkářku, jak
fungují, pracují. Dopředu nám tady jdou proudašky. Hej, proudašky, neže mi utečete. Já mám se. To co má? Já mám to. Ty prdě, tak pravej prav. To dáš, to dáš pravej. Pojďte do toho, jdeme, jdeme. Tady jsem se vrátama, vrátama. Pojď, pojď ho tam, pojď ho tam. Jedeme, přijde plín. Pojď. Dobrý chlapi, pojď, udělej na plak. Otoč. Pojďte holky, jdeme do toho. Dobrý, dobrý, pojď. Utíkaj, utíkaj, utíkaj. Pojďme, pojďme. Pojďme.
Tadžikistán. Slavice. Opiku. Koša. Dobrý je to. Bude rychlá voda. Hej, ale zase opět. Běž, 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 běž. Třetím jsou to ženy z Újezda. Dvojku dnes zapsali, zasloužili si ženy Pavlov, výběr z Hroznů. Takže jednička, no už to vidím, červený, červeno-černý dresy, takže děvčata z Borevičan. Na třetím místě veterány z Doubravice. Na druhém místě v kategorii veteránů dnes skončil Pavlov, výběr z Hroznů. A to na místě prvním, a to veteráni z Křemačova. Líšnice zapisuje trojku. Takže dvojka dneska, Pavlov výběr. Pro první místo kategorie muži, a to tady u nás v Líšnici dneska zapsala a odváží studená loučka.